Vážení spoluobčané, v našem městě již dlouhodobě řešíme stížený přesun našich cyklistů nebo chodců na druhou stranu řeky na Zálabí, kde máme rekreační a sportovní oblast. Proto jsme rozhodli a nechali jsme vypracovat studii lávek, které umožní jednoduchý a bezpečný přechod jak chodců, tak cyklistů, tak i maminek z kočárky do rekreační a sportovní oblasti na Zálabí. Toto vám představí pan inženýr Tej. Dámy a pánové, já bych vás chtěl pozvat za autorský tým do kulturního domu Říp ve středu v 5 hodin. Přijďte se s námi pobavit o variantách lávky, budeme moc rádi vám vše vysvětlíme.